Dobrý den. Vítáme vás u naší poradny. Pokud se rozhodnete pro údržbu řetězové pily a nebudete přímo v lese, budete mít problém vyčistit u této pily drážku řetězu. Tato drážka bývá vlivem provozu zanesená, olej tudy není unášený na řetěz pily a ten není dostatečně mazaný olejem a přehřívá se včetně lišty. Jste-li v lese, je to jednoduché, všude je spousta drobných třísek, které si můžete vybírat k vyčištění uzounké drážky lišty. Přátelé, pokud jste ale mimo les, kde nejsou žádné tak tenké a hlavně pevné třísky, jak si pomůžete? Slabé prkénko použít nejde, neuměle rychle vyrobenou třískou také ne, tenkým šroubovákem to bez poškození nejde. Elektrošroubovákem také ne, ale můžete použít obyčejný kelímek z umělé hmoty. Ustříhněte si z kelímku dlouhý proužek, ten ohnete a vzniklým ohybem vsunete do drážky lišty. Protahováním ohnutého proužku v drážce lišty odstraníte snadno nečistoty z drážky.